I had an extended break. Měl jsem další přestávku. I went on a nice holiday for a month. Byl jsem na pěkné dovolené měsíc. But it's all over now and back to work. Všechno skončilo, zpět do práce. We're going to continue with our questions today. Budeme pokračovat v našich otázkách dnes. Time, or if I remember, I want to discuss an unrelated topic. Pokud budu mít čas nebo si budu pamatovat, chci rozebrat téma, který není přímo k tomu spojené. I want to ask all of you. A chci se vás všech zeptat do budoucna, If you still want to discuss relationships, or if you want me to change topics. pokud nadále chcete rozebírat otázky ohledně vztahů, anebo chcete změnit téma, So feel free to give me some feedback. tak klidně mi dejte nějakou zpětnou vazbu. I've already had enough comments and I haven't even presented yet. Už mám dostatek komentářů, ještě jsem ani neprezentoval. This is the new casual look. To je nový vzhled, In the new trend in the movement. nový trend hnutí. We all have to be in black and grey now. Teďka všichni budete muset být v černým a šedým. Got that over with? Tak, už jdeme přes tady to. On to our questions. Zpět do našich otázek. I wanted to try to get this onto the Zoom translation forum, but I may have internet problems. Na Zoom pro překladatele, ale měla jsem problém s internetem. So I'll go ahead and read it in English and translate. Takže půjdu dopředu, přečtu to v angličtině a pak to přeložíme. So I'm going to read it in English and I'm going to probably paraphrase it because sometimes the English isn't easy to understand. Takže budu to pak parafrázovat. Někdy to je těžší porozumět angličtině. The topic of sexuality, lesbians, gays, bisexuals, and identify transgenderism. How do we reconcile the two that seem to present a paradox? Transgenderism, essentially presenting the idea that someone may identify as a specific gender opposite to their sexuality. In doing so, doesn't that reinforce the notion that there are gendered behaviors, feelings, or characteristics? So I'm going to try and paraphrase that. Takže budu se snažit to parafrázovat. I'd closed the web page. That's what I'm just waiting for. I've opened the web page to see if I can post it on the Zoom forum. A snaží se otevřít stránku, aby to mohla dát na tu stránku pro nás. So the translators, if they can read what's there and perhaps translate it as is without me paraphrasing. If they have a go, then I'll paraphrase on top of that just in case they don't get it. Tak, když diskutujeme o tématu sexuality, lesbičky, gayové a bisexuálové a identity, transgenderismus, jak uvedeme do souladu dvě, která, jak se zdá, představují paradox. Transgenderismus v zásadě představuje myšlenku, že někdo může identifikovat konkrétní pohlaví opačné k jeho sexualitě. Přitom to neposiluje představu, že existuje genderové pochování, pocity nebo vlastnosti.
So let me paraphrase. Tak budu parafrázovat. So this is connected to, I guess, the previous couple of camp meetings the presentation that I've done in the last couple of camp meetings. Je to spojené s posledními pár kempovými setkáními, které jsem udělal teďka nedávno. And it's to do with the subject of LGBTQ. A má to co dělat s tématem LGBTQ? So when we discuss the subject of sexuality, takže když my rozebíráme téma sexuality, and then we also talk about transgender people, a pak také mluvíme o transpohlaví lidí, there's a paradox in the mind of the questioner. Je tu paradox v mysli toho tázajícího. They seem to be able to see a problem. That's what a paradox is. Zdá se, že oni tam vidí problém. To je ten paradox, který tam je. Now, the answer that I'm going to give, or the response that I'm going to give, is not comprehensive. Takže teďka ta odpověď, kterou budu dávat, není plná. And it needs to be, at least in my estimation, it needs to be done slowly and carefully. Toto je pokračující se téma, které podle mě musí být uděláno pomalu a opatrně. So this is not going to be a comprehensive, definitive answer. Takže tady to není plná, kompletní odpověď. So this is going to give some guidance or direction to the questioner for them to think about. Takže toto bude směřovat a dávat nějaké odpovědi tomu tázajícímu, aby o tom mohl přemýšlet. So there's a problem in the mind of the questioner of how you deal with transgender people. Je tu problém v mysli toho tázajícího, jak se zabývat tím transpohlavím. Now, we've spoken, or I at least have spoken, about the gendered brain. Nebo aspoň já jsem mluvil o tom mozku toho pohlaví. Enough the benefit that you would all receive by reading the book titled The Gendered Brain. A já nemůžu dostatečně jasně zdůraznit, jak důležité je a jak by to bylo benefitní, kdybyste si přečetli tu knížku Gender Brain. Which I think is fundamental for each of us to know. A vysvětluje to vlastně to pozadí tady toho všeho, což si myslím, že pro nás všechny je důležité, abychom to znali. The paradox that the questioner has, takže ten paradox, který ten tázající se má, is if you have transgender person, je, že pokud máte trans člověka, who has a certain biological sex, který má určitý biologický sex, but they want to be identified as a different gender, a oni chtějí být identifikováni jako rozdíl, jako opačný pohlaví. Jak to identifikují? Jak to udělají, aby se toto stalo? So essentially what they do is they dress and act like the gender that they want to be. Nakonec co oni udělají, že vlastně se oblečou a chovají se jako to pohlaví, kterým chtějí být. And the questioner sees this as a problem or a paradox. A ten tázající se to vidí jako problém nebo jako paradox. In English, there's a saying. V angličtině tu je rečení, říkání. Junk out. Nevím, co to je junk, dovnitř. Nepořádek jde dovnitř, nepořádek jde ven. Another saying. A další říkání. You ask a foolish question, you should expect a foolish answer. Pokud se zeptáte hloupého člověka, měl byste očekávat hloupou odpověď.
We could just say a bad question demands a bad answer. Mohli byste také říct si, špatná otázka, dostanete špatnou odpověď. Now, when I say that, I'm not referring to the questioner. Teďka, když já toto říkám, tak nereferuji tím k tomu tázající se mu, ale referuji k tomu, co teďka budu říkat. Now, the problem with the general perspective that we have as human beings, Takže ten problém s generální perspektivou, obecnou perspektivitou, kterou máme jako lidé, they take on that same baggage, that same burden. A věci, které berou na sebe stejný nepořádek, stejné věci, They want answers to questions. oni chtějí odpovědi na svoje otázky. And if your question is built upon a bipolar world, A pokud vaše otázky jsou budovány na, nevím, co to je bipolar, na dvou světech, znamená to na mužským a na ženským, framework of your questions are based upon a male and female model, pokud vaše otázka je založeně na tom modelu ženským nebo mužským, jaká bude junk out. nepořádek dovnitř, nepořádek ven? Your answer will say that the solution is either male or female. That's the only answers you can come up with. Vaše odpověď bude, že to je buď to žena nebo muž. To je jediná odpověď, s kterou můžete přijít. You can't get the data and say, we'll put this person as an alien or as an animal. Vy nemůžete říci, že tady toho člověka dáte jako alien nebo jako zvíře. Research is indicating strongly vyhledávání growing exponentially silně poukazuje a opravdu roste, that the two-gender model is no longer, never has been, in fact, fit for purpose. že tady to dvoupohlaví už dále není a vlastně v podstatě nikdy nebylo, jakoby nepasuje to. Doesn't work very well, fit for purpose. Nefunguje to velice dobře. Nepasuje to dobře pro ten účel. A odkud tento model přišel? My víme, že to přišlo z náboženství. Na začátku. Na začátku tu byl muž a žena. Adam and Eve. Adam a Eva. That's all you have. To je vše, co máte. Go to any other religion, you'll see the same. Ať půjdete do jakéhokoliv jiného náboženství, tak uvidíte to stejné. Except in some Eastern religions and perhaps Greek mythology. Kromě nějakých východních náboženstvích anebo řecké mytologii. But I'm going to say as a general concept, wherever you go with respect to religion, it will always be male and female. Ale já bych řekla jako takový obecný koncept, když půjdete do jakéhokoliv náboženství, tak to vždy bude žena a muž. Then you go to a human anatomy book. Pak půjdete do knihy, lidské knihy. Will just show you two bodies. A tady ta anatomie vám vlastně, tady ta kniha vám ukáže dvě těla. Go and watch pornography, the same thing. Běžte, dívejte se na pornografii a uvidíte tu stejnou věc. Don't get excited. I'm not telling you to watch it. I'm just saying if you watched it.
Nebuďte nadšený, neříkám, abyste šli se na to dívat, pokud jste se na to dívali. What they will do is take an idealized man and an idealized woman, a perfect man and a perfect woman. Co oni udělají, je, že vezmou ideálního člověka, ideálního muže a ženu, perfektní lidi. The problem is, Problémem je, if you look at your genitalia, pokud se díváte na své genitálie, your private parts between your legs, na své soukromé místa mezi nohami, they all look different. všechny vypadají rozdílně. And on thousands of people, you would see that it's not as uniform as you may think. A pokud uděláte studium třeba s 1000 lidmi, tak to není tak, You can't nevím, even just jaký slovo použil, jak si myslíte. Nemůžete vzít pouze anatomii a rozdělit to do dvou. Simple example that I think you should all be familiar with or heard of. Jednoduchý příklad, s kterým byste měli být seznámeni, nebo jste o tom aspoň slyšeli. I can't remember the medical term for this condition, but it's not uncommon. Nepamatuji si ten medikální termín pro toto, ale není to nic neznámého. There are some people that are born with an ovary and a testicle. Jsou to nějací lidé, kteří se narodí s ovary a testikle, nevím, co to je. If you talk about percentages, it's low, but it's still not uncommon. Pokud se podíváte na to procentuálně, je to nízké, ale není to nic neobvyklého. So what I want to say, Takže co já chci říci, discussing why this has happened or how it has happened, bez toho, aniž bychom rozbírali, proč se toto děje, nebo jak se toto děje, it's not really correct to talk about a binary system when we talk about human beings. není opravdu dobré mluvit o tom jako o systému dvojích věcích. Into at least 5 groups. Vědci mohou dát lidské bytosti aspoň do 5 skupin. And on this side, you would have what you would classically think as a man, and on this side, what you would classically think as a woman. A na této straně byste měli něco, co byste nazývali jako muže, a na té druhé straně něco jako ženu. But there are what we would call transitions in between. A tam jsou jakoby přeměny mezi tím. And they can be physical. Oni mohou být fyzický, anebo mohou být hormonální, není to tak jednoduché. So when we talk about people's sexuality, Takže když my mluvíme o lidské sexualitě, even when we talk about it, we say LGBT. i když o tom mluvíme, tak říkáme LGBT. Like there's homosexuals, which are men, there's lesbians, which are women. Že tu jsou homosexuálové, co jsou muži, lesbičky, co jsou ženy. And then we get people who are attracted to both, I'll call it both men and women, which are bisexual. A pak máme ty, co jsou přitahováni k obojímu, k mužům i ženám to nazvu, což jsou bisexuálové. And then you get A pak máte transpohlaví. Now transgender is a more complex concept. A transpohlaví je o hodně více komplexní. And all the questioner is identifying. A všechny otázky, které identifikuji, which they say is a paradox and I say it is not. Kde oni říkají, že je to paradox a já říkám, že to není. Is that this world is built upon a binary system. Je, že tento svět je zbudován na dvojím systému. And that's where the A problem. to je, kde leží ten problém. So a binary system is that you're either men, which means you wear trousers and you're a fireman.
A binární systém je, že buď to jste muž, ať jste kdekoliv, ať žijete kdekoliv, ať jste na jakýmkoliv kontinentu, v jakékoliv zemi, It's always the same. vždy je to stejné. Deuteronomy 22 verse 5. Deuteronomy 22:5. Muži se oblékají jedním způsobem, ženy se oblékají druhým způsobem. Men have one type of job, women have another type of job. Muži mají jeden typ práce, ženy mají další typ práce. Now, I want to clear something up. Já chci Quite some time ago, I can't remember when, před nějakou dobou, nepamatuji si kdy, I did a presentation or a series of them udělal jsem prezentaci nebo sérii prezentací, I repeat and enlarge a concept or an idea over a couple of camp meetings or throughout a school of the prophets. a jak je mým zvykem, tak já zopakuji a zvětšuji to během dalších kempových setkáních anebo kolem prorocké školy, v prorocké škole. And the concept that I'm identifying now is the following. A ten kontext, který chci teďka identifikovat, je ten následující. Jsou tu stupně inspirace. Tvrzení velkého sporu. A já buduji na tomto principu. People who write in, I'll just call them the newspapers, are prophets. A já jsem řekla, že ty lidé, co píšou, ty žurnalisti, jsou novinoví proroci. Brazil 2020. I've got such a good memory. Bylo to v roce 2020, takže mám takovou dobrou paměť. Thank you, my dear sister Shemaine. You can translate. Děkuji, sestro Šimej. So, in that series of presentations, I made the following proposition that journalists should be considered as prophets in their generation. Takže já jsem udělala vlastně z této sérii, tak jsem mluvila o tom, že ty lidé, co píšou, by měli být v dnešní době označeni jako proroci, novinoví proroci. A vy víte, že my máme praví proroci a falešní proroci. Doufám, že dnes, 2021, True prophets make mistakes. tak doufám, že víte, že praví proroci dělají chyby. But they're true and false ones. Jsou tu praví a nepraví. But they are true and false prophets. Ale máme tu praví a falešní proroci. The true ones are not as perfect as we might think. They're human, they have humanity. Ty praví nejsou tak perfektní, jak si jenom myslíte. Oni jsou to lidé, mají lidskost. The time has come when we need to be teachers. Čas přišel, kdy my musíme být učitelé. That means adults. Což znamená být dospělými. Což znamená být moudrými, kněžími. And we need to acknowledge, we need to confront an important issue. A my musíme přiznat, musíme se zabývat důležitou věcí. A prophet is a human being. Prorok je lidská bytost. They're not robots. Oni to nejsou roboti. And they do introduce their humanity in their message. A oni budou představovat svoji lidskost do toho poselství. Every single one will. Každý jednotlivý to bude dělat. If you're a sexist
man, you'll become a sexist prophet. Pokud budete sexistický muž, tak se stanete, nebo člověk, tak se stanete sexistickým prorokem. Pokud si tím nejste jistí, přečtěte si, teď nevím, jakou řekl knihu, prvních 5 knih. Takže já doufám, že my toto akceptujeme. Protože je to založené na tady tom. I když prezentace nebo studia nebyly udělané v tomto pořadí, nebylo to udělané s pravými nebo falešnými proroci, praví proroci přinášejí své vlastní představy a dělají chyby. And we're going to use that as the launch pad or the foundation of the next step. A my budeme používat toto jako základ k dalšímu kroku. We didn't do it that way. My jsme to neudělali tímto způsobem. We did it a different way. My jsme to udělali jiným způsobem. Because I've given you 2 statements. Protože já jsem vám dal 2 stvrzení. We'll call them low-grade prophets. Nazveme je nízkostupňové proroci. Who are low-grade prophets? I've just told you. Kdo jsou nízkostupňové proroci? Právě jsem vám to řekla. Journalists. Ty žurnalisti. There are 2 types of prophets, true and false. Řekl jsem vám, že tu jsou 2 druhy proroků, pravý a falešný. Prophets bring their own prejudices and agendas. I praví proroci přinášejí své vlastní představy a plány. Once you know all of that, where can you go with that? Jakmile víte toto všechno, kam můžete s tímto vším jít? We discussed this, or tested, in 2018. My jsme toto rozebrali, starší test to rozebrala v roce 2018. And what's that concept? A co je tento koncept? 2 streams of information. 2 zdroje 2 streams of informací. information. Before we spoke about the weakness of true prophets. Vy můžete vidět 2 zdroje informací předtím, než jsme viděli tyto 2 proroci. Was the year 2020 you told me? Bylo to 2020, jste mi říkali? You can see that study on false prophets or journalists is 2 years after 2 streams. Takže vy můžete vidět, že tady to studium na tady ty 2 proroky, tady ty žurnalisti, je 2 roky po 2 zdrojích informací. What's the point I'm making? Jaký je ten bod, na který poukazuji? There are people in this movement who say the following. Jsou tu lidé v tomto hnutí, kteří říkají to následující. There are no nice priests around. Tady nejsou pěkný nebo milí kněží kolem. Všichni chlapi jsou sexisti. I'm desperate to get married. Já se opravdu chci vdát. These wealthy people, they're all nice. A všechny tyto světský lidé jsou pěknými, milými. They're all nice. Jak oni vědí, že jsou všechny milí? Because what did we say? Protože co my jsme řekli? The Gentiles understand equality. Pohané rozumí rovnosti. You remember all of those discussions? Pamatujete si všechny tyto diskuze? What I want to suggest, Co já chci navrhnout? the world does not have its house in order. Že svět nemá svůj dům v At least pořádku. not as much as you may think. Aspoň ne tak, jak si všichni myslíte. There are true prophets in the world. Tady jsou praví proroci i ve světě. What are they called? Jak se nazývají? Journalists. Žurnalisti. The true stream of information. Ty praví zdroje informací. Their agendas? Yes. Mají svoje plány? Ano. Have they got prejudices? Yes. Mají svoje Make představy? mistakes? Ano. Yes. Dělají chyby? Ano. Agenda, prejudices, mistakes. Pohlav, All Well, hallmarks
of true prophets. A všechny tyto jsou vlastně ty značení těch pravých proroků, ty tři, co jsme řekli. A toto jsou nějaké věci, které spousty z nás ještě dnes stále neakceptují. Když říkám, že svět má svůj pořádek, svůj dům v pořádku, nemá, pardon. Co já to chci představit jako? Journalists who can see what is happening in society. Je, že tu jsou nějaký určitý žurnalisti, kteří vidí, co se děje ve společnosti. I'm sure there are certain activists, people with a vision, who we could also say understand what's happening. Také tu jsou nějaký lidi, kteří také rozumí, nějaký aktivisti, kteří rozumí také tomu, co se dneska děje. If you don't stay on the narrow path, you will fall into what? Ellen Whiteová říká, pokud nebudete stát na úzké cestě, tak spadnete do čeho? The wicked world below. Do zlého světa pod vámi. I'm saying that world is not alcohol, drugs and sex. Já říkám, že ten svět není alkohol, drogy a sex. It's not worldliness in the way we would normally consider it. Není to světskost, jakou my bychom normálně brali v potaz. It's right-wing, evangelical or Catholic conservatism. Je to pravé křídlo evangeliků nebo katoliků, ten konzervatismus. Fascism. Nevím, jestli jsem rozuměla správně. White supremacy, all of those. Bílá nadřazenost, nebo nadvláda a všechny tady ty nápady a myšlenky. We'll use one word. My použijeme jedno slovo. Nationalism. Nacionalismus. Now we tend to use nationalism and racism interchangeably depending upon the context. My bereme nacionalismus a rasismus výměnně, záleží na tom kontextu. Because they're connected concepts or ideas. Protože to jsou spojené koncepty nebo nápady. If we're headed into a Sunday law, pokud my jdeme k nedělnímu zákonu, we know that Sunday law is a parable. My víme, že nedělní zákon je podobenství a bude to světový fenomenál. Toto je pravé křídlo, ten svět pravého křídla. Remember, this issue is not confined to evangelical Christianity or Catholicism. Pamatujte si, že tady ten koncept není najetý v evangelickém, nevím čem, a katolicismu. You get the same problem in Hinduism, the same problem in Islam. Máte stejný problém v hinduismu a islámu. Conservatism. Konzervatismus. That is the world. To je ten svět. There are certain journalists who are identifying that problem. They're the truth. Jsou to určité žurnalisti, kteří identifikují ten problém. To jsou ty praví proroci. So when people say there aren't any decent priests, I need to go to the world, most of the world does not understand what is happening. Takže když nějaký kněží říkají, že tu není nějaký decentní kněží, že musí jít do světa, tak ne všichni ve světě tomu rozumí. There are some people in the world who do understand the truth. I'm not negating that. Jsou tu nějaké lidé, kteří v tom světě, kteří rozumí té pravdě. Nezapírám toto. Zpět k té otázce. The problem is that the world considers that you're either a man or a woman and there's nothing in between. Problém je, že lidé vlastně identifikují, že to je muž nebo žena a nic mezi tím. So when you get a woman who is biologically a woman, když máte ženu, která je biologicky žena, but feels that she is not a woman,
She's ale cítí se, že není žena, ale je něčím jiným. she doesn't have many choices. Nemá moc na výběr. Being indoctrinated everywhere you look that you're either one thing or another. Protože vlastně bylo učeno, všude, kam se podíváte, že jste buď to jedno, nebo druhý. And if you don't identify yourself as this woman, you're forced to identify yourself as a man. A pokud se neidentifikujete jako tato žena, tak jste nuceni, abyste se identifikovali jako muž. So when someone who's transgender, they get attributes of, if you're a woman. Takže vlastně v té otázce, pokud vlastně jste žena, tak vlastně vemete na sebe tu atribuci toho, že jste muž. The questioner's problem is the following. A to otázající se je následující. That you're either male or female. Jsem to nestihla. Že ty transgender lidé se buď to identifikují jako, že jsou muži anebo ženy, nebo že to nemáte dělat, teď si nejsem jistá. What society teaches. Oni jsou nucený do toho, co... Takže já tady to nevidím jako paradox nebo problém. If we had all of our babies, the next generation. My bychom měli všechny děti. Máme 5 skupin lidí. Then if someone grew up and we would call them transgender. Potom někdo vyroste a my budeme nazývat jako transpohlaví. Oni možná budou vypadat jako žena, pokud jsou tady. Ale oni by měli na výběr z toho, jak žít. A tyto 4 pozice by nebyly, že já musím se stát mužem. To jsou všechno produkty společnosti. A co vy a já musíme udělat, of the deep-seated indoctrination that's happened to us. Tak si musíme být vědomi tady ty těžce zaseté doktorině, která byla vlastně dána do nás. Tady to je jako sci-fi movie. Sci-fi science fiction. We have been programmed into thinking that you're either male or female. That's your only choices. My jsme byli programovaní, že jsme buď to muži nebo ženy. Jenom tyto 2 výběry. And we're like robots programmed either one or the other, and real life isn't like that. Jsme jako roboti programováni, že žijeme tak nebo tak, ale tak to není. Part of the message of equality Součástí poselství o rovnosti is not just about men treating women properly. Není to jenom o tom, aby muž se pasoval pořádně s ženou. It's not just about not being nationalistic. Není to jenom o tom být nacionalistický. It's also about realizing how we have been indoctrinated with false ideas. Ale je to také o tom, jak jsme byli učeni těmi falešnými nápady. They're false because they're too simplistic. Oni jsou falešné, protože jsou příliš zjednodušené. Now, at the last camp meeting, I introduced a concept which I think is problematic for many people. Na posledním kempovém setkání jsem se vlastně zabýval konceptem, který je problematický pro spoustu lidí. I'm saying the Bible is a book of examples. Já říkám, že kniha je kniha příkladů. Much more than it is a book of principles.
Více, nežli, že by to byla kniha principů. Some time ago, I said the following statement. Před nějakou dobou jsem řekla to následující tvrzení. When God created Adam, Když Bůh stvořil Adama, we want to use the word human being. my nechceme použít Adam, my chceme použít lidskou bytost. He wanted to create for this human being a companion. On chtěl vytvořit pro tady tu lidskou bytost společnost. And the example that's given A ten příklad, který je dán, is that he created a female version of that human. že on stvořil ženskou bytost, ženský druh tady té bytosti. A to není princip. As the King James says, someone who was meet or someone who was suitable. Princip je, že on vlastně stvořil někoho, kdo je pro ně, jak to Bible říká, mít někoho, kdo se k němu hodí. And a rabbit is not suitable for a human. A zajíc nebo králík vlastně není pro toho člověka, co potřebujete dalšího člověka. The book of Genesis teaches. A toto je základní princip, který kniha Genesis učí. But what we have done, co my jsme udělali, is we've said, well, you have a male, and God says, let's have a female. Je, že jsme viděli, že máme muže, tak a Bůh řekl, tak uděláme ženu. And like Lego pieces, you see compatibility. Jako Lego kostičky vy vidíte vlastně tu kompatibilitu. You say they join together properly. Že oni vlastně se jakoby spojí společně pořádně. And I'm saying I don't believe that it is. A oni říkají, proto to je princip, a já nevěřím tomu, že to je. It's an example. Je to příklad. And unless you can see it that way, a pokud byste to neviděli tímto způsobem, you will find the whole message of equality a difficult pill to swallow. Tak pak najdete celé toto poselství o rovnosti jako těžkou pilulku k spouknutí. We should be nice. Když to akceptujete, měli byste být milí nebo něco takového? Říkal? True love, of true humanity, true equality. Něco, že přestanete milovat pravou lidskost, pravou rovnost, takže asi naopak to je, pokud to neuděláte. You'll stop short is the following. Důvod, proč budete stop short, nevím, co to je stop short, tak je to ten následující důvod. Není to proto, že jste špatný. It's not because any of you hate homosexual people. Není to proto, že spousty z vás nenávidí jakoby homosexuální lidé. It's not that you're homophobic in an ugly way. Není to proto, že byste byli homofobici ošklivým způsobem. So if it's not that, what's the problem? A pokud to není toto, tak jaký je ten problém? Because you're scared. Já bych navrhla, že to je proto, že se bojíte. You're scared of what? Bojíte se čeho? Of God. Boha. There were women, I'm hoping they're not now. Teď jsem nerozuměla. Něco s ženami, doufám, že nejsou to. A říkají, pohodě, budu nosit kalhoty. Ale jednu sobotu. Aha, ne v sobotu, protože sobota je svatý den a já nechci naštvat Boha. I'll stop there because it's a run-on sentence. A toto je problém, protože když vlastně jste v tom světě, but you have examples and turn them into principles. A žijete ve světě, které jsou principy, a nebo pak máte příklady a vy otočíte v principy.
you get scared of following the truth. Tak budete mít strach z toho následovat tu pravdu. And each of us need to examine ourselves to see if we are in the faith. A každý z nás musí zkoumat sebe sami, jestli jsme v té víře. You might hear me say you're all bad people and lazy or whatever. Vy možná uslyšíte, že budu říkat, že jste špatný lidé, nebo líní, nebo cokoliv. Parabolically, that's correct. Parabolicky to je správně. But the real problem is you're scared. Ale opravdový problém je, že se bojíte. You're scared of God. Bojíte se Boha. And that's even worse. A to je ještě horší. Because you have a wrong idea of what God looks like. Protože máte špatné nápady toho, jak Bůh vypadá. And when you have a wrong idea of what God looks like, it will make you do crazy things. A pokud máte špatné nápady, jak Bůh vypadá, tak vás to bude nechávat dělat bláznivé věci. While quoting Deuteronomy 22 verse 5, Když budu citovat Deuteronomii 22:5, women will wear pajamas, ženy budou nosit pyžama, but they won't go to church in trousers. ale oni nepůjdou do církve v kalhotech. And it leaves you making inconsistent, and I'm going to say foolish choices, which don't make any sense. Ale vytváříte vlastně bláznivé věci, které nedávají smysl. Good. So this becomes an individual work for each of us to meditate upon in our own experience, in our own lives. To je individuální věc, která přichází k nám, aby jsme na tom meditovali v našich osobních životech. Okay, so that was not a comprehensive answer to this question. Takže tohle nebyla úplná odpověď na tuto otázku. The problem that the questioner has is they live in a what polar world or a binary world. Takže problém, který ten tázající se má, je, že oni vlastně žijou v tom světě jenom té dvojitosti, jenom těch dvou věcí. Ale lidské bytosti nejsou tak jednoduché, tak zjednodušené. To není jenom muž a žena. In the dispensation in which we live, V dispensaci, v které žijeme, the world is as broken as the church. Ten svět je tak rozbitý jako církev. They feed of one another. Oni se krmí jeden od druhých. They both come up with the wrong answer. Oba přichází se špatnými odpověďmi. So an individual Takže individuálové, who may have the body parts of a man, kteří možná mají části těla jako muž but doesn't nebo mužské look like a man, a necítí se jako být mužem, jako mužem, if they look around, the only thing they can be then is a woman. když se podívají kolem, tak jediné, co mohou být, a vlastně vidí, jsou to ženy. And I'm saying that's not a paradox. A já říkám, že to není paradox. It's an indictment upon society. Je to, nerozumím. Okay, so that was only one question. Takže to byla jenom jedna otázka. But I want to take some time to address this. Ale já jsem chtěla si dát na to nějaký čas, abych se tímto zabýval. Now, I want to address a different subject. A chci se zabývat dalším tématem. It's kind of a question. I've received questions on it, so I guess it is, but it's not about relationships. Je to tak nějak otázka, hádám, že je to, dostal jsem to jako otázku, ale není to o vztazích It's přímo. about organization within this movement. Je to o organizaci v tomto hnutí. Now, Ještě chci říct si předtím, jak jsem říkala, představy těch pravých proroků, tak to byly předsudky. A teď jsem to nestihla. Že to ještě nerozebírá kvůli tomu, že
to je předem, že jsme ještě zatím nevydali tady ty vlastně věci v tomto hnutí, jakoby zákony, nebo ne zákony, věci. Misunderstandings. Ale my už začínáme vidět, že tu jsou nedorozumění. And those misunderstandings are serious enough that I think I want to address it now. A ty nedorozumění už jsou tak vážné, že chci se jimi zabývat teď. So if you're one of the people that will say, I didn't even know this was even happening, I apologize. Pokud jste jedni z těch lidí, kteří budou říkat, že ani jsme nevěděli, že se toto děje, tak se omlouvám. In any organization of this size and this complexity, v jakékoliv organizaci této velikosti there is always going to be compromise. Vždy tu budou kompromisy. You can't please everybody on every issue. Vy nemůžete vlastně potěšit každého ohledně každé věci. That's one point that I want to make. Takže to je jedna pointa, kterou chci udělat. I want to make another point. Chtěl bych poukázat na další pointu. So I want to make individual random points and bring them together. Chtěl bych udělat pár individuálních point a pak je přinést společně. Now we have all been living in lockdown, in a pandemic for at least, I will say, 9 months. My všichni žijeme v pandemii, v uzamčení, řeknu, že aspoň 9 měsíců. Could say 12 months. My bychom mohli říci 12 měsíců. And what I want to say is the following. A co já chci říci, je to následující. Generally speaking, for most people, it has been harmful. A obecně mluvím pro většinu lidí, že to bylo škodlivé. A harmful, damaging experience to be in lockdown, to be isolated. Je to ničící, škodlivá zkušenost žít v lockdownu, v tom uzamčení, vzhledem k těm zkušenostem. Deprese tu byly. Abuse has occurred. Zneužívání. And the educational opportunities for your children, for young people, have been severely damaged. A vzdělávací možnosti pro mladé děti nebo lidi byla vážně narušená. Já toto říkám obecně skrze celý svět. Nějaký individuální lidé s tím byli v pořádku, jim to nevadí, jsou osobní, nevadí jim se nemixovat. There are homeschooling families who it hasn't impacted. Jsou tu rodiny, které učí děti doma, na který to nemělo žádný vliv. But the scientific consensus is that it's not healthy to live in this isolated way. Ale vlastně ta věc je, že to není zdravé vlastně žít tímto izolovaným způsobem. So I've made that statement that living in an online world is not healthy. Takže já jsem dělala tato tvrzení, že žít v této nevím jakým životě, to není zdravé. If we were to go back a few years, kdybychom šli zpět o pár let, we all live in our various localities and we all go to church in person, in real life, in some fellowship of some kind. My všichni žijeme v různých lokalitách a všichni chodíme do nějakých určitých církvích v tom čase. I know there are some people who are isolated who never had that privilege. A jsou tu nějací lidé, kteří jsou izolováni a nikdy neměli tady tu možnost. And for them, they've just had to endure isolation and loneliness.
A pro ně oni prostě museli zvládnout tu izolaci a samotu. Pro většinu z nás my jsme neměli tu zkušenost. And what do many people do? They begin to gravitate to a certain geographical area. They all move to an area because they want to be with people of like mind. A co vlastně spousta lidí udělalo, že oni gravitují, že oni se vlastně dávají do areje, do místa, kde mají lidé, kteří jsou podobně smýšlející. That's natural. To je přirozené. If you were to marry someone, pokud byste si někoho vzali, you wouldn't marry them online and never meet them in person. Tak nevzali byste si online po internetu, že byste je nikdy nepoznali. Říkám vzali, tím jsme oženili nebo vdali se. An example, a primary example of why online relationships, online experience is not healthy. A tady tím, co říkám, je, že vlastně online zkušenost není zdravá. When I mean not healthy, I mean it's not the ideal. The ideal is to meet people in person. Když říkám tím, že to není zdravé, tak tím myslím, že to není ideální. Je lepší potkat lidé osobně. I think as time goes on, we're going to see more and more mental illness because people are not leaving their homes. A myslím si, že jak čas bude pokračovat, uvidíme více jakoby toho mentálního zdraví, že půjde vlastně dolů, protože lidé nebudou vycházet ven z domu. Proč mluvím o tomto všem? This movement has, for whatever reason, decided to select the Zoom platform. Toto hnutí z určitých nějakých důvodů si vybralo Zoom. And as you all know, increasingly we are having online Zoom meetings. Jak vy všichni víte, tak my máme vlastně online Zoom setkání. And what that means is that if you live 20 meters from somebody or 200 kilometers from somebody, it makes no difference. A co to znamená, je, že pokud žijete 20 metrů od někoho nebo 2000 kilometrů od někoho, tak to nedělá žádný rozdíl. Není v tom žádný rozdíl. So Zoom has essentially destroyed this issue or problem with distance. Takže Zoom vlastně nakonec zničil tady ten problém s tím distancem. S vzdáleností. Not only in the same country, but in the same world, sorry, anywhere in the world, you can fellowship with people. Ať kdekoliv žijete, ať to je v jakékoliv zemi, tak vy vlastně můžete oslovovat s lidmi. No, I'm not saying that's a bad thing. Já neříkám, že je to špatná věc. But what I am saying is there needs to be limits to that. Ale co já říkám, že tady musí být limit k tomuto. What can happen if we're not careful? Co se může stát, pokud nejsme opatrní? Is that we will have fewer and fewer congregations or meetings. Tak to bude, že budeme mít méně a méně kongregací, setkání. Začneme být více zaměřené. And we'll move from a Presbyterian model or a local fellowship model to a much more centralized model. A přesuneme se více z toho lokální, to jsem nestihla, pardon. We've already begun to do this, but we haven't seen the effects yet. My už jsme toto začali dělat, ale neviděli jsme ještě na to ten efekt, jaký to má. Ten vliv. Our fear. A náš strach, starší test a můj, is that if we continue in this direction, je, že pokud budeme pokračovat tímto směrem, we're going to run into problems. my budeme narážet do problémů. Local fellowships will essentially die.
lokální shromáždění nakonec umřou. In an online world, we might say it doesn't make any difference. Online svět, my říkáme, že to nedělá žádný rozdíl. But the thing is, are we going to forever have online studies and never meet? Ale ta věc je, že my nemůžeme mít navždy online studia a nikdy se nesetkat. I hope we never get to that place because I don't believe it's healthy. Nebo možná řekl, že můžeme a doufám, že se nedostaneme k tomuto místu, protože si nemyslím, že je to zdravé. And once a local fellowship gets destroyed, it's very difficult to recreate it. Jakmile je jednou lokální shromáždění zničené, tak je velice složité to znovu vytvořit. What we want to ensure V čem my se chceme ujistit, is that we maintain the integrity of local fellowships. že ta čestnost zůstane, že tam zůstane to lokální shromažďování. Recognizing that we live in a digital age and people are free to go wherever they want to online. A uvědomujeme si, že žijeme v digitálním světě, kde lidé mohou jít kdykoliv, kam chtějí online. We want to set some guidelines, some limits to everybody's freedom. My chceme nastavit nějaké pokyny, nějaké limity ke každého volnosti. Not because we don't think freedoms are right or good. My si nemyslíme, že není to proto, že bychom si mysleli, že volnost je špatná nebo dobrá. I do think that unbridled freedom or unrestrained freedom becomes harmful. Ale já si myslím, že nevedená volnost může být ničící, ubližující. We want to begin, I'll just call it an initiative. My chceme začít iniciativně, to nazvu, That as the general principle, there's a general rule že jako obecný princip, obecné pravidlo, for prayer meetings and Sabbath, modlitební setkání a soboty, that people worship locally. že lidé vlastně And se setkávají lokálně. something different for different people. A lokálně bude znamenat něco jiného pro různé lidi. For one person, it may mean attaching yourself to a fellowship that's 200 kilometers away. Pro někoho lokální znamená být ve shromáždění, které je 200 kilometrů pryč, But it would be your local fellowship or your local group. ale bude to vaše lokální shromažďování, vaše lokální skupina. It would mean that you wouldn't fellowship with people who are on a different continent or in a different country or in a different time zone to you. Znamená to, že nebudete sloužit s lidmi, kteří jsou v jiném kontinentě, v jiné zemi, s jinými časovými pásmy. Now, inside the United States, Takže řekněme, že ve Spojených státech time zones, to má 4 časová your pásma. local fellowship may be in a different time zone to you, but they'll be in the same country. Váš lokální fellowship a shromažďování bude možná v jiné časové zóně, ale bude to ve stejné zemi. So we're hoping that people will approach this drive, this initiative in a sensible, intelligent, adult fashion. Takže doufáme, že lidé vlastně budou přistupovat k tomu intelektuálním způsobem. Of the law, not Že budou následovat ducha toho zákonu, ne to písmo toho zákonu. we want prayer meetings to remain local. My chceme, aby modlitební setkání zůstaly lokálními, To remain, aby sobotní servisy zůstaly lokální. if there are studies outside of those
to convocations, Pokud to jsou studia mimo tyto kongregace, shromáždění, Friday night vespers, nerozuměla jsem. studies, Friday night studies, Studia, páteční večerní studia. a Thursday evening meeting, Setkání čtvrtky people večery. free to go wherever they want. Lidé mohou jít kamkoliv, kam chtějí. Now, I've given prayer meeting as one of those convocations that should be local. Takže já jsem dal modlitební setkání na tady to, že by měly být lokální. If there are two prayer meetings on a Wednesday, Pokud to jsou dvě modlitební setkání ve středu, time zone, one of them is at 5 o'clock and another one in a different country is at 7 o'clock. a pokud ve vaší časové zóně to je v 5 večer a v další zemi v 7, So let me rephrase that. Your local one is at 7 p.m., but there's another one in a different country at 5 p.m. takže ještě to přefrázuji. Takže ve vaší zemi to je 7 večer a v jiné zemi to je v 5 večer. You can go Další pět. Tak můžete jít na obě. but what we want to do is ensure that you prioritize your local one. If you're going Ale to co my, go to your local one. ale co my chceme udělat, je, abyste prioritizovali to, co je lokální pro vás. Takže pokud máte lokální místo, ne v jednom čase, běžte na to lokální. If you live in Canada Pokud žijete v Kanadě and you want to go to a Sabbath service in Europe, a chcete jít na sobotní servis v Evropě and it doesn't impact your local Canadian Sabbath service, a nebude to mít vliv na váš kanadský lokální servis, there's no problem with that. není tu problém s tím. But what we don't want to do is there's a clash for you to choose the international option as opposed to the local option. Ale co my nechceme dělat, abyste si vybírali mezi mezinárodním a lokálním. We've begun discussions about this issue with various leaders and ministries. My jsme začali mít diskuze ohledně těchto věcí v různých služebnictvích. And the feedback that we're getting is that people have misunderstood our intention. A zpětná vazba, kterou jsme dostávali, je, že lidé nerozuměli našemu, proč to děláme. Friendships that you've developed internationally. My se nesnažíme zničit přátelství, které jste se rozvinuli mezinárodně. We're not trying to say that you are never allowed to go outside of your country. My neříkáme, že nikdy nemůžete vyjít z vaší země. What we are saying Co my říkáme? is that for everybody's welfare, including your own, Že každýho, nevím, co to je welfare, i vašeho vlastního, local fellowships, local work. takže musíte jenom dát přednost tomu vašemu lokální práci. Have the ability to go to another study in a different time zone. A pokud máte tu schopnost jít do jiného studia v jiném časovém pásmu a v času, tak to je v pořádku. Once in a while, you can go to a different study and not go to your local one. Jednou za čas můžete jít do jiného studia a nejít do vašeho lokálního. But that should be the exception, not the norm. Ale to by měla být ta výjimka, ne norma. So I'm hoping for those of you who have been debriefed on this issue, Takže doufám, že ty, co nevím co, ohledně této věci, this explanation has helped clarify questions that you may have had. tak doufám, že tady ta odpověď pomohla vysvětlit na vlastně ty otázky, které jste měli. For whom this is new, Pro ty, pro který je toto nové,
We will be communicating with you, with your leaders, but I'm hoping that you already can have some idea of where we want to go and why it's important. Takže my budeme komunikovat s vašimi vedoucími, ale doufáme, že víte, kam chcete jít a co je důležité. If we have centralized studies, pokud máme centro, jakoby v centru ty studia, tak udělejme zvykem. What will happen is we'll only have a limited supply of teachers. Co se stane, že budeme mít jenom určité náhrady učitelů. A lidé nemají dostatek zkušeností učit. One of the complaints that people have jeden z těch jakoby věcí, co lidé často mají, je, že naše lokální setkání je nudné. Vy nemůžete potěšit všechny lidé pokaždé. So, if occasionally your local fellowship study isn't to your pleasing, takže pokud z nějakého důvodu vaše lokální studium není vás netěší, my si myslíme, že je důležité pro vás, abyste je stále podpořili. But this is also a call to all teachers, ale tady to je také volání pro všechny učitele, particularly the leaders of these local fellowships, a hlavně pro vedoucí těchto lokálních shromáždění, to encourage continual education and support of teachers. podpořit to učení ty lidé k učení. What we don't want to see, what I don't want to see, Co my nechceme vidět, anebo spíš co já nechci vidět, and it's something that I've fought against for a long time now, a je to něco, proti čemu bojuji už nějakou dlouhou dobu, teď, but Zoom is problematic ale Zoom je problematický, because it has a little button called share screen. protože to má malinký tlačítko, který říká sdílet obrazovku. And it's seductively simple to do the following. A je to celkem jednoduché udělat to následující. Prepare all your notes Připravte si všechny vaše poznámky. in either PDF or PowerPoint. Potřebujete PDF nebo PowerPoint. Now it gets hard to translate now Je to těžší to překládat teďka. because I'm picking on people. And they just PowerPoint stuff up. Takže oni tam jenom dají ten PowerPoint. I think it's a retrograde step. It's a step backward. It's not a step forward. Myslím si, že to je krok zpět, není to krok dopředu. Good. I want to encourage people to stick with a whiteboard and write. Já chci pozbudit lidé, aby stáli s bílou tabulí a psali. Možná občas jakoby dát tam sdílení obrazovky. Samozřejmě, to tam bylo vždycky. Na Zoom máte vytištěné věci, které prezentujete lidem. This is just like presentation skills 101. A tady to je jako prezentační zkušenosti 1 na 1. Basic. Základní. Don't do PowerPoints and read them. Nedělejte PowerPoint a jakoby čtěte je. There are teachers who are not experienced and
and that's all they can do. I'm not talking to them. Já vím, že to jsou učitelé, kteří nejsou zkušení a to je všechno, co oni vlastně mohou dělat, tak já nemluvím k ním. I'm not talking about that small group of teachers who are just finding their way, just building their confidence. Nemluvím o té malé skupině učitelů, které nachází svůj způsob, svoji cestu a budují vlastně tu konfidenci. I'm talking about those people who have the ability to teach, Mluvím o těch lidech, kteří mají možnost učit, but are now beginning to employ screen share too often. ale teďka začínají sdílet obrazovku příliš často. If you need to share an article or some written statement or a picture, that's fine. I understand that. Pokud potřebujete sdílet obrazovku nebo nějaký článek nebo nějaký obrázek, to je v pořádku, tomu rozumím. If you suffer from insomnia, pokud máte problém s insomnií, best cures is to sit in front of a PowerPoint presentation that someone's just reading. S únavou, jakoby, pokud máte problém s únavou, tak je nejhorší sedět před obrazovkou, kde vlastně jenom něco čtete. It sends people to sleep. A dá to lidem tendenci usínat. This is not an exercise in teaching you how to use PowerPoint because I don't want to encourage it. Toto není cvičení k tomu, jak používat PowerPoint. Nechci toho povzbudit. But unless you're quoting a Bible verse or a Spirit of Prophecy text, ale pokud vlastně necitujete biblický verš nebo biblický ducha prorockého text, nebo nějaký novinový artikl, článek, then if you ever do a screen share or a PowerPoint shot, nebo pokud kdykoliv sdílíte nějaký PowerPoint, you should only bullet point. Tak vy byste měli dělat jenom jakoby bulletin. And there should only be the key concept for each bullet point and you should talk over that. Měly by tam být jenom vlastně základní ty klíčové pojmy a přes ty, o těch byste měli mluvit. But as I said, I'm not trying to teach you how to give a PowerPoint presentation. I want to avoid that. Ale jak říkám, já se nesnažím vás učit, jak používat PowerPoint. Chci se tomu vyhnout právě. There's something special about using a pen and a board and interacting with your congregation, with your students, your audience. Je to něco speciálního na tom používat tužku a tabule a představovat vlastně tímto způsobem v tom shromáždění. For those of you who are new teachers, pro vás, co jste noví učitelé, who are shy and don't have confidence, kteří jsou plachí a nemají tu konfidenci, I'm not talking to you. nejlepší práce, kterou můžete udělat, nemluvím vám, nemyslím vás, co mluvím o lidech, kteří nemůžou prezentovat nebo si vybírají tu jednodušší cestu. Snažte se, teď jsem nerozuměla, to bych, nevím, snažit se prezentovat. I hope that this organizational question or issue that I've addressed is clearer now. Takže doufám, že tady ta organizační věc, kterou jsem se zabýval, je jasnější teď. Just want to summarize. Chci to shrnout. Prayer meetings. Modlitevní setkání Tend to be on a Wednesday. Mají tendenci být středy, Sabbath meetings. sobotní setkání. They should be local. They should be every week. Oni by měli být lokální, měli by být každý týden. On a Sabbath, we should be having 50 teachers present across the world. V sobotu bychom měli mít 50 učitelů prezentujících každou sobotu ve světě. Not 5 teachers. Ne 5 učitelů. Small groups are better. Malé skupiny jsou lepší. Outside of that, you can go wherever you want.
Mimo to můžete jít kamkoliv chcete. On prayer meeting day or Sabbath day, Na modlitební den nebo sobotní den prioritize your local meeting. priorizujte vaše lokální setkání. And if you want to go to another meeting, you're A pokud, free to if it doesn't clash. pokud chcete jít k dalšímu setkání, tak můžete, ale aby se to vlastně nesráželo s tímto. Once in a while, infrequently, Jednou za čas, nefrekventně, go and visit another fellowship. běžte a navštivte další shromáždění. I mean, of your online. Online, If myslím. you did that once every 6 weeks, once every 7 weeks, that's not a problem. Kdybyste to udělali jednou za 6 týdnů nebo 7 týdnů, tak to není problém. As long as you prioritize your local fellowships. Dokud priorizujete vaše lokální shromáždění. If you don't use them, you will lose them. Pokud je nepoužijete, tak je ztratíte. And if you lose them, you will be the one that suffers the most, more than you A pokud je realize. ztratíte, tak budete If you have friends that you have made outside of your area, meet up with them pokud another time. máte přátelé mimo vaši arénu, setkejte se s nimi jednou za čas. If we had studies across the world every night of the week, I'd be Kdybychom měli studia skrze celý svět jednou za čas, byl bych šťastný. Nebo každý večer, pardon. internationally every day of the week, that's fine. But keep those two convocations local. Pokud chcete studovat mezinárodně, jakkoliv chcete, můžete, ale držte tady ty dvě, to modlitební a to sobotní setkání lokální. Who have been debriefed about this but have misunderstood our intention, I hope it's clearer now. A pro ty, co se vlastně ptali, a tak doufám, že je to jasnější teďka. And for those who haven't been debriefed on the change in direction, I'm hoping it's clear enough before we start dialoguing with you. A předtím, pro ty, kteří začali měnit směr, tak doufám, že vám to je jasný dostatečně, předtím, než budeme muset s vámi komunikovat o tom. I'm hoping everybody sees the wisdom in these changes. Doufám, že všichni vidíte tu moudrost v těchto změnách. We're not trying to break up friendships or ruin your life. Nesnažil jsem se rozbít vztahy nebo zničit váš život, But we're trying to maintain the integrity of this movement. ale chceme vlastně držet čestnost tohoto hnutí. In closing, let me say the following. Na závěr řeknu to následující. In the words of the famous president, Slovy známého prezidenta, don't ask what this movement can do for you. neptejte se na to, co toto hnutí může udělat pro vás. Ask what you can do for this movement. Ptejte se na to, co můžete udělat pro toto hnutí. Let's pray. Pojďme se pomodlit. Our Heavenly Father, we thank you. Nebeský Otče, my ti děkujeme. As someone once told me, Jak jednou mi někdo řekla, I want to thank you for the midnight cry message, já ti chci poděkovat za půlnoční volání. a message that is practical and true and alive. A poselství, které je praktické, pravdivé. A message that impacts my life. Poselství, které má vliv na můj život. I thank you, Father, for opening my eyes. Já ti děkuji, Otče, za otevírání mých očí. I speak on behalf of myself and those listening. Mluvím ohledně sebe a těch, kteří poslouchají. Of what is important and what is not important.
Ta realita toho, co je důležité a co není důležité. We know that no human being wants to hurt themselves. My víme, že lidské bytosti nechtějí ublížit sobě samým. But Jesus told us that there was a new message that he wanted to give to us. Ale Ježíš nám řekl, že to je nové poselství, které nám chtěl dát. A new commandment. Nové přikázání. Not only that we would love ourselves, Nejenom, abychom milovali sebe, which is all too natural, což je příliš přirozené, we would learn to love one another. ale abychom se učili milovat sebe navzájem. May we all experience this love, Abychom všichni zažili tuto lásku implement it in our lives. a dělali to v našich životech. V Ježíšově jméně. Amen.